pocity takhle hnedka po zápase určitě i s tím, že jsme obdrželi hodně branek, nebo že jsem obdržel hodně branek, tak nejsou úplně tak pozitivní, ale přece jenom musím dát jakoby přednost tomu týmovému a hráli jsme dobře dopředu. Myslím si, že lidem se naše hra musela líbit. Hodně gólů padlo. No, co víc k tomu říct, no akorát to, že jsme obdrželi hodně gólů. No, tak hodně gólů nebo pár gólů musím hledat příčinu u sebe. Nevím, jestli to byla nějaká přemotivovanost nebo nesoustředění. No, byl jsem tam jak zadnetil Ondra Mikeč, byl jsem tam jak na louce, všude sami motýly. No. A nevím, no, tak toho se prostě takové zápasy dějou, no, a tak nedá se nic dělat, už to nějak nevrátím a teďka musím se skoncentrovat na další trénink, abych to z toho nějaký pruser nedělal. Pruser je, když je ti 9 a máš 30, jednou holku, to je pruser. Hlavně proti Bolce se musíme zlepšit v té obraně, no. Musíme více blokovat střely, teďka nám to tam trošku, říkám dneska, ale za všechny ty zápasy teďka moc nám to ty bloky nejde. Od zápasu s Ostravou musíme se trošku více na to teďka zaměřit, protože tam všichni jako jsou dobří střelci. Takže musíme se připravit na to, že přijde sebevědomý tým, který chce hrát špičku. Myslím si, že to bude super zápas. A chtěl bych na to pozvat tímto diváky a myslím si, že to bude skvělé utkání, minimálně tak jako dneska.